Ahoj, co vám hlásí doktor Z, další díl ze hry Songs of Conquest a ze Skirmish mapy, kde je těsno pro tři hráče. Máme za sebou dobití jednoho hráče. No, jsme tady easy protivníka porazili. No jenže nás tady čeká ještě tenhle ten červený, ten je na normální obtížnost už a to už je jiná sranda. Novinky jsou, že vyšla čeština, takže máme tady úroveň hrozby. Snadná, toxikologové, morové krysy a bla, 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 je to krásně hezky česky všechno. Takže kdo chce, může na stránce překlady her stahovat. Dokonce, je, já můžu vylepšit tohle, sakra, ale... Oh no, já to můžu vylepšit, ale tady nepřítel. Můžete stahovat a instalace je jednoduchá, tam jenom jeden exe soubor, se kterým to snadno nainstalujete, jenom odklikáte všechno a je to hotovo. Tak, no co my tady budeme dělat? Tady se schyluje k bitvě a můj další hrdina je zde, který má docela slušnou armádu a já s ním potřebuju, nebo s ní potřebuju zajít sem, aby mi ochránila to město. Tak, no, máme obranu jakou? Máme obranu solidní, jo, my tam máme tuhle tu vlastně schovanou, tak to není špatný, hele, co? To není špatný, si říkám takhle. Něco naverbujeme, ale rozhodně. A pak. Peníze neděláme, to je dobrý, ale obrana by byla. Takže co jsme se dozvěděli teďka, je vlastně to, že pro Bariu, pro tuhle frakci je strašně důležitý Jantar. A Jantar. Protože to potřebujete na verbování. Potřebuju ještě něco k tomuhle na verbování. Takže to je stejně vlastně jako u jak se jmenuje Arleon, ta lidská frakce. Potřebujete Celestial. Nebeská ruda, hezký. Prastarý Jantar, ok, třpitivá tkanina. Ty, já už tomu budu říkat asi Glimmer Weave. A jo, uvidíme, budeme to říkat tkanina. Zlato, jasně, jak to teď si zvyknout teda na to. Parní dudáci. Teď si zvyknu na ty překlady, i když za stolik jsem toho nenahrál v angličtině, takže to zvykání si nebude zas tak náročný. No jenže já tady potřebuju naverbovat ještě ty hyeny a já nemám kam dát, takže my uděláme tady menší škatulata. Boom. To je trošku takový pitomý, že nemůžete verbovat do... tohle ještě vyžaduje trošku zjednodušení. Jo, taký to... Není důvod... nevidím jako důvod, proč nemůžu naverbovat oddíly přímo do armády toho bránícího hrdiny tady. To je zbytečný, že to nejde. A tady musíme teda asi pravděpodobně zautočit na něho. Asi jo. Snadná. Svobod má, kostlivci, Risen tam jsou, jak to přijím? Vzkříšení, hezky, hezky. Překlad, já mám pocit, že to dělal Jetro. Jetro je, já teda jako češtiny nestahuju úplně nějak, nečekám na ně, nehraju nějak extra hry, kdyby byla zapotřebí čeština, ale tohle jméno v rámci překladů her do češtiny znám a vím, že ty překlady, když už jsem je měl někde, tak byly kvalitní. Takže určitě na tom dělal třeba ještě někdo jiný, ale on, jestli to zaštiťuje, tak vím, že jeho překlad bývá v hrách velmi, velmi povedený. Tak, oni mají jednoho střelce, no tak my to asi tady... zvládneme. Zkusíme manuálně, já tu hraju furt automaticky, ono to je lepší asi to stejně hrát automaticky. Ale někdy si to taky člověk chce zahrát manuálně, že? Zvlášť když nemá ty střelce. Jeho střelec hraje relativně brzo potom. OK. Jak to můžeme udělat? My můžeme kuchnout téměř ty krysy. Téměř. Já můžu zautočit i na něho, ale jeho kuchnu určitě. Co když ty hyeny je zabijou? Ty hyeny je zabijou. Ty hyeny jsou... Já nevím, jestli jsou lepší nebo ne. Než... jsou lepší než 5-8. Nejsou. Ale jich víc. Teoreticky by mohli. Když teď hrajou střelci. Bonus k morálce.
Právě si zabil nepřátelský oddíl. Ten nový. Všechny tvé oddíly získávají na několik kol bonus k morálce, který zvyšuje jejich útok a obranu. No vidíte, to je dobrý, to se mi líbí. To tam chybělo, protože se dělo spousta věcí, které nevíte, co se děje v té bitvě, když to hrajete poprvé, po druhý, jo. A teď vám to tam hodí okýnko a řekne vám, co se vlastně děje. Necháme to zapnutý a jsem zvědavý, co všechno nám řeknou. Tohle zabijeme. A na kostlivce budeme střílet. Jako je super, že můžeme mířit i, a tak budeme mířit, že můžeme mířit i k během nabíjení. Tak si říkám, jestli není lepší, ne, uděláme to takhle. A tady víceméně asi zabijeme ty krysy. Ano, výborně. Ten nás nemůže ohrozit. A určitě nás neohrozí, zvlášť když se teďka vydáme sem. Na tuhle stranu. Přebíjej a ty můžeš, pal. A já ho můžu zabít. Hej! Ow! To bylo kouzlo, já myslím, že střílí. On mi to zabil? Jednoho? To ne. Já myslím, že budeme mít bez ztrát. Vítězství. Hezký. Ale ten překlad tady bude dobrý, ta hra bude populární v našich končinách. Ha, bez ztrát, super. Pač hero si, že jo. Takže to si myslím, že to patří komu. Jak to, že to zmizelo, ta červená vlaječka, když on to... On to nezabral vlastně předtím asi ještě. OK. A on mi vyplenil tady sílo. Nebo tam je. Dostaneme se tam? Počkej, on je tady. OK. A tohle se dáme rychlý boj. Já jsem byl zmatený, já myslím, že je vevnitř. A tohle osvobodíme, nebo dáme zpátky, tak. Tam vlastně záleží na tom, kolik kol je to jakoby pleněno, že jo, tak tím to ovlivňuje to množství budov, které to zničí. A jak jsme se bavili o tom chrlení těch hrdinů, tak je pravda, že tady se asi teoreticky dá dělat to, že vy je prostě nakupujete, protože ty 2500 nejsou zas tak hrozný. Já můžu mít teďka kolik? 8 hrdinů. Je zajímavé, že to nechali, wieldři. Český překlad je úplně není na slovo wielder, jako nějaký držitel nebo ale čeho, že jo, to nemá smysl. Ale hrdina to asi nechtěli úplně jako, protože oni schválně nedali hrdina, tak asi nechtěli schválně překládat hrdina, no to je jedno. Ale že je můžete verbovat a třeba je nechávat jako průzkumníky, jo, jako jak to dělá počítač, že je v podstatě i nechává zabíjet, jenže pak už je verbujete zadarmo, oživujete po x kolech, takže to chrlení hrdinů, ano, to se asi teoreticky dá. Já nevím, jestli tady budu potřebovat ještě nějakýho extra. Mohl bych objíždět ty... Kapitán Xavier Silkspool. To je hedvábná špůlka. mohl bych objíždět ty verbovací budovy. Cítil z těch menších osad. A možná ho dát do tohohle, abych to zabral, tu osadu. Kdo se může pohybovat? Ty se můžeš ještě pohybovat. Ty, jaký máš pohyb, holka? Přemýšlím, že půjdeme sem. A tady vypadá, že nikdo není, takže bychom mohli jít sem do středu. A jasně, okej. Jediný pohyb už má... Okej, někdo tady je. Dobrá, někdo nám tam jde a ty jdeš do sídla, nebo co jdeš dělat? Ty jdeš sem do tohohle sídla, okej. Takže s tebou, hrdino můj, já se pravděpodobně vydám do sídla a naberu si tu armádu a půjdu tě porazit. A s tebou já půjdu na tohle joudu. Ten má málo. Okej, dobrá, tak jo. A co máš za armádu? Takhle, upgrade sídla musí hold počkat ještě chvilku. Přeneseme všechno, co se dá. A
Bude mi chybět, že nemůžu mít dva střelecký oddíly. Musíme odemknout ten další. Proč by to přeneslo jenom... Oh, wait, what? A? Aha, ono to tam je napsáno na 29.12. Wait. Přesunout maximum. Maximální velikost oddílu 30. OK. Ha! To bylo divný. To nic, OK. Proč já vždycky něco najdu? Tak jo. Přesudem se. Nepůjdem do středu, půjdem bránit tohle, když on má pravděpodobně jenom nějakou jednu jednotku, to je zase ten oživený nějaký hrdina, že jo, a nemá pravděpodobně peníze už na verbování. Teoreticky tady můžeme dát tyhle z ty jednotky, aby to tady hlídali. Tady by bylo samozřejmě záhodno tohle proměnit, anebo já teoreticky můžu ho dojet? Já ho můžu dojet a rovnou ho zabít. On mi bude útočit na tohle sídlo. Tak já ho dojedu a zabiju ho. Dáme rychlej boj. To bude asi nějaký ztráty, ne? Oh my god! To si děláš srandu. To je jako fakt? Oh wow! To ne! To ne! Dá se načíst, je tady autosave? Načíst hru? Autosave? Sorry, to ne! To ne. To je špatný. Takhle ne. On neměl takovou armádu. Co jsem všechno už udělal? Nic, OK. Bum, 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 bum. Schválně. 29. Chápete to? Já to nechápu. Tohle nechápu, OK, dobrá. Přesuneme všechny jednotky. Se nám tady dějou divné věci. Se nám tady teďka dějou divné věci. Ale tak toho tak bývá občas. Předběžných přístupů, od toho jsou to předběžný přístupy, že jo. Co jsem dál dělal? No a s tebou jsem jel zautočit na něho. On má 90 kryst, což je hnus samozřejmě. 20 let, to je taky, ale jedno. Tak počkej, jo. To jako fakt ne tady. Já vím, že jsem na kopci, ale já přemýšlím, že se toho vzdám, té pozice tam. Možná ne. Manuál, uvidíme. To je jako, abych přišel o 20 kopíníků. To ne. Takhle ne, hele. Střelci si poradí s tímhle, si myslím. Velmi, velmi, velmi si poradí s tímhle. Ty krysy hrajou jako druhý. Takže, hele, my uděláme... Tohle. Jo, výborně. Protože ho to přesunulo před tohle, takže my teďka kuchneme krysy. Hraje kostlivec, což mi nevadí, tenhle kuchne tohodle, takže nehraje, vy nabíjíte asi, tak je to jedno. Hyena dojde zabít tohodle. OK, bez ztrát. Tak kde je těch 20 kopíníků mrtvejch? A co tam bylo ještě? 14 střelců tam bylo, ne? 9 hyen nebo něco takového? No tak teda, to mě zklamalo automatické řešení bitvy. Velmi mě zklamalo tady v tomhle případě. Tak, jdeme dolů. Tenhle Jouda mě tady, jo, tady jsem chtěl naverbovat ty jednotky, střelce a hyeny. Jo, to je čtyřková, to je dvojková, aha, dvojkový týr, to je čtyřkový, dobrá. Řekněme takhle asi, jestli to ta hra vůbec takhle jako odlišuje. Jako v Heroesech, kde tam vyloženě byly ty týry. Command velení, jo, to je tohle z toho. Okej, máme to takhle. Dáme to takhle a pojďme ještě zvýšit command jednou na 4.
Máme 4, tak pojďme na 5, abychom mohli mít víc jednotek u sebe. A to bude náš takový nosič. Stejně tak tahle stá může už vypadnout. Může jít zabrat tohle. A může jít sebrat věci sem. A tím pádem máme další kolo. Ten půjde sem něco pobrat. Jo, on jde na tuhle osadu ještě vlastně tady máme. Okay, tak ty pojď zabrat tohle. A já si půjdu doverbovat. Ne, ty máš plno vlastně. Okay. Ty bys mohl přesunout ty jednotky sem, protože tenhle hrdina přece jenom je silnější. Tak já chci, aby měl hlavně. Ty, já mám strašně málo artefaktů. Aby měl tu největší možnou armádu, jo. Zbytek já doplním, ale. Já chci, aby tenhle ten měl to maximum a půjde dělat, půjde bojovat s tím a půjde útočit na ten hlavní hrad. Jo, já mám jenom dva artefakty nebo něco víc, jsme toho tady nenašli. No a ty si půjdeš vrátit zpátky a půjdeš doverbovat si zbytek, no a ty pojedeš teďka dolů, tady sem to, na to hlavní sídlo. A to dost možná už bude asi finální, protože velmi jednoduchá. Ano, tam už, on je ekonomicky v háji už asi. Peníze máme, takže si tady naverbujeme nějaký jednotky. Protože, jo, počkejte, musíme udělat takhle, takhle, bum. Vylepšit. Takhle, takhle. Verbovat. Takhle, takhle, ano. Je škoda, že to nejde rovnou naverbovat a vylepšit. To je pravda, to by bylo ideální. Ideální věc. Co by tam šla udělat. Tak, teď s tímhle, co on má, nemůže zautočit ani na nic. Co mám já tady. Může se někdo hejbat ještě? Ty se můžeš hejbat? Ty se můžeš hejbat. Pojď si zvednout komán. Velení. Pojď sem. Naverbuj tyhle. To nemůžeme. Můžeme. Třpitivá tkanina, to víš, že jo? Pojď sem. Takhle ne. Takhle. Bum bum. Já nemám prachy. Oh no. Oh no! Musíme počkat tady asi. Ten důl nikomu nepatří. Ne, stůj. Tady. Ah, shit. Tak nic, tak příště. A ještě někdo se může hejbat. Ty se můžeš hejbat. Pojď zabrat tady všechno asi už. Pohyb si vem. Počkej, ty jsi nenaštívila. Logo. Tady důl, bez pohybu už jsme. Tak jo. A tu máme konec kola. On... Oh, on může zabrat tu okupovanou tu. Víte, co uděláme? Pane Wielder. To je zajímavý, že vlastně to množství hrdinů je dost, je dost omezený. Kolik má frakce v Heroesech hrdinů? Že mě to vždycky se zdálo jako hodně. Já se nemůžu. Tam nešlo kliknout na tu budovu. Ten hitbox toho hrdiny nepřátelského byl strašně velký. A ono to je jedno asi, ale... tak. Ono to je ve výsledku asi jedno, ale... Pro pořádek. Pojďme si dát poslední bitvu si dáme manuální. Protože ano, toto v skutku bude asi poslední bitva. Střelce, ať si ho trošku vepředu, ať mají větší dostřel o políčko. Nevadí tady tomuhle střelci ten kopeček? Nevím. Uvidíme. Uvidíme, jak to tam bude vypadat. Ty kostlivci můžou být docela dobrý, ty bláho. Wait, what? On to... Co to bylo? Zautočil na oddíl palisády. Proč útočí na palisády ty krysy? A? Proč si ničejí vlastní palisády? Okay. Já upřímně nevím, jestli budu schopen zabít těch 40 kostlivců tady. Oni jsou docela silní, ty bláho. Kolik mají zdraví? 18. Vůči našim pikenýrům ty mají 16. To je tak hrozný. Obrana 32. Oni mají obranu 15. Jsou docela slabí. A oni jsou bez hrdiny, tak proto. Oni jsou bez hrdiny. 4 až 6 útok. Hmm.
Oni jsou silní zhruba jako naše hyény. Ok, oni jsou bez hrdiny, tak jo. Zemřete, Chrissy. Můžu zautočit na palisády, to asi nebude potřeba. 6 až 9 jenom. A budeme mít nějaký ztráty. 15, já jim můžu zabít všechny. Jenže první, ale já jsem mimo dostřel, aj. Zabijeme tyhle. Přemýšlím, jestli tam dát ty hyeny s tím, že oni mají... Pomůže mi ten jeden pohyb? Asi ne, co? S tím, že oni mají... A on mě možná nedojde. A on mi dojde sem, do prkínka. S tím, že oni mají protiútok, tak jestli by ho byli schopni zabít v protiútoku. A je to možný, tak to zkusíme nasadit semhle. A on třeba zautočí prvé na ty hyeny. Ne, ok, tak nic. Má chyba. Inspirace. S tebou já bojovat nebudu. Já můžu bojovat přes hyeny. Nic a hyena. Tak. Hezké. Ten boj je tady fajn, ten boj je tady dobrý, ten mě baví. Co je blbý, je trošku ta AI, která ten výpočet ty automatické bitvy dost hapruje, jak jsme viděli, buď je to... Jako ve většině případů, ten zatímco já jsem za těch pár hodin zažil, ve většině případů je to ve váš prospěch výsledek automatické bitvy. Samozřejmě záleží, jako musíte si vybírat asi tu bitvu. Některé bitvy jsou prostě náchylnější k tomu, že ten výsledek bude ve váš prospěch. A teďka ta bitva, co jsme měli předtím, jak jsem si to načetl znova, to jsem nepochopil, proč jsem měl takové ztráty. To bylo snad poprvé, co jsem měl fakt hodně jako špatný výsledek. I když jsem vyhrál, ale byl to špatný výsledek. Tak, my to můžeme obsadit. Tady asi není moc co řešit. A tím pádem jsme ještě nevyhráli, protože on má ještě malou osadu tady. Ale tady naše hrdinka by mohla to už obsadit takhle. Středně těžká, ok, on tam má nějaký kultisty. Dobrá, tak to necháme bejt, zatím obsadíme tohle. Vydrancujeme, 50 zlatáků. Jo, vy přidáte do hry mechaniku drancování, což je jako super, není to špatný. Určitě se to dá využít, vzhledem k tomu, že ty budovy jsou venku, kolem města, na mapě hlavní, takže vlastně vás to jako nenutí, ale podporuje to tu myšlenku toho, že to drancování by mohla být zajímavá věc. Problém ale je, že vy máte dost jako ten pohyb, že jo, omezený, chcete udělat za to kolo co nejvíc věcí a v momentě, kdy za drancování nějaký budovy, když utratíte pohyb drahocenej, tak kdy za to dostanete 50 zlatáků, za co si nenaverbujete ani jednu jednotku, nebo kolik stojí? Ani střelce si nenaverbuju. Já tady nemám místo. ...150. A to je ten upgradeovaný, tak ten bude stát stovku třeba. Tak ani jednu jednotku si nekoupíte. A jo, byla to dobře, byla to... byla to... budova v malý osadě, takže... ve velkém městě to pravděpodobně bude mnohem... Tady nechali tohle? Bude mnohem větší? Nebo ty peníze z toho budou mnohem větší? Můžeme tady? Nemůžeme už, protože to je naše. OK. Ale i tak se mi zdá, že ta odměna by měla být trošku bohatší, aby vás to jako nutilo to dělat, že jo? Protože takhle to se mi nevyplatí přece. To se mi přece nevyplatí. Proč bych to dělal? Takže to dělat nebudu. Ještě teda si vylepšíme hlavní sídlo, abychom viděli, jak to vypadá. Ano, zlepšily se nám trošku cesty. Tady se mi odemkl novej ten, můžeme si teda tu
Slévárna, já jsem chtěl továrnu, ale na to nemám 7000. Máme bazar, to je bašta. Počkej, máme bazar? Máme bazar někde? Tady máme bazar, to vypadá jako trh, ano. Můžeme něco prodat? Ne, nedám dohromady 7000. Ne, to nedáme, ok, tak nic. Možná do příštího kola ještě. Co ty máš za jednotky? Ok. Rychlý boj. Že já pak už nebudu moc... Stokol, ok. Já pak nebudu moc už nic dělat. Jsem chtěl si naverbovat, ale to je asi jedno. Tu ten moždíř, ale to je asi fuk. Tak, pojďme to dobít. Tohle je poslední bitva. A tu uděláme automaticky, schválně, jo. 20, 39 jich tam je. Beze ztrát. Ok. Konvertovat. A tím pádem jsme dobojovali. Dokončený úkol. Vítězství je naše. Vítězství tady trůla s pokladem, i když vlastně nic jsem nedostal. Tak, takhle jsme vyhráli skirmish mapu. Můžeme se podívat na statistiky. Když si odstraníme toho... Nebo takhle, odstraníme si... To jsme my, jo? Tady jsme začali zabíjet... To jsme začali zabíjet, nebo jsme přicházeli o hrdiny? To jsme přišli o hrdiny možná. Tak, tady si zobrazíme fialovýho. Škoda, že to nejde nějak přiblížit ještě víc. Vidím, že ten fialovej, co se ekonomiky týče, protože tohle to je, ne, to je hodnota vojska. No. Tady je příjem ještě zlata, se dá nějak jako vyfiltrovat. Máme tady příjem dřeva a tak dále. Pak je tady neutracené zlato. To vidíte, moje útraty tady. Ale ta hodnota vojska, to je asi takový ukazatel jako moci síly v té hře. Takže vidíme, že co se týče hodnoty vojska, jsem byl velmi na stejnost s tou easy umělou inteligencí. Až na to, že on měl mnohem více hrdinů, koukejte na to kolikrát. Jo? To jsou úmrtí vlastně jeho hrdinů, pokud to chápu dobře. A oproti mým 4, 7, 8. Jo? Když se srovnáme s červeným, tak vidíte, ta normál obtížnost má mnohem větší nárůst od, co to je tak, třetina, téměř třetina, možná čtvrtina i, nebo dvě pětiny hry. Tady najednou obrovský boom, naroste hodnota vojska, pak jsme tady porazili nějaký hrdiny a hodnota tady taky a hodnota vojska strašně klesla a pak už se z toho nevyhrabal. Takže, a když srovnáme easy a normál, no, tady už jsme je drželi na stejno, tady už byli ekonomicky asi v háji a nebyli schopni se příjem zlata. No, tady už stagnoval příjem. Nebyli schopni růst. Ale je vidět, že ta normální obtížnost má mnohem větší boost, nárůst toho vojska v určitý fázi hry. A to je stejný i v předchozí hře, co jsem hrál. Stejnou mapu, stejný frakce, stejná obtížnost, všechno. Tak normálně měl taky takovýhle boost někde zhruba v těchto místech, takže jo, to je asi furt stejný. Tak Songs of Conquest, Skirmish. My si pravděpodobně budeme hrát dál Songs of Conquest. Nevím, jestli hned uděláme nějakou další sérii, nebo později. Máme tady komunitní mapy, můžeme zkusit, už nějaká doba, co to vyšlo. Takže bychom mohli projít i nějaký komunitní mapy. Tady je obrovská mapa Warzone, ty kráso. Ho, lidi udělali. U těch komunitních map je těžký, aby to bylo všechno vyvážený, že jo? Aby to bylo všechno hezky vybalancovaný. Aby... Pizza Island. Abychom neskončili třeba nějakým blbý zóně nebo blbým místě, kde prostě ten tvůrce té mapy nedal všechno, co měl dát. Já mám tady podobnou mapu pro 4, tohle z toho. Když se podíváme zpět, tak máme jeden hráč, šarvátka, to už jsem neviděl dlouho, šarvátka, si pamatuju ze starých starých strategií, to tam bylo česky vždycky přeložený. Tak here they come, tak to je pro, až pro 5 hráčů, ok, ale to můžeme uzavřít, ne? Jak to, že tohle je otevřený? A nedá se to... Jak to, že tahle se nedá odebrat? Ok, nevím. Ale jo, můžeme si tady dát nějaký...
Nedá se to v nastavení? Nastavit mapy, suroviny, jakože... Ne, to je škoda. Pak máme Ancient Ruins. To je pro 4. OK, máme pro 4. Takže nějakou třeba z těch... nějakou třeba z těch z komunitních map bychom mohli zkusit. Co? Jo. Z téhle série, ale je to všechno z téhle skirmish mapy. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali Songs of Conquest. My budeme pokračovat zase někdy příště a dejte vědět, co byste rádi viděli z téhle hry. To je všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle série a mějte se. Čau.